Warte mal, Moment, ich rufe dich gleich mal zurück. Ja, Telefon. So, so. Andreas? Ja, pass mal auf, jetzt steht aber da unten nochmal draußen. Darunter. Das ist auch nicht normal. Ja. Allgemein stimmt.
Das prova a dire. Έκανε στο γύρο τότε του κόσμου. Ja, was denn? Der war ein Stück wahrscheinlich. Ja, die denkt man. Ach,
společného s olízerskými dzeváky, což je dzevařský tanec, ale s našimi dzeváčky neboli s obuví. Přátelé, má dopisný soubor Trkonošský horák pod vedením manželů Jelkovů s nejstarším členem panem Josefem Niklem, 90-letým, a nyní malou Kateřinkou, Karolinkou skoro tříletou. Ja, das ist das.